Kde bylo, tam bylo, byl krásný teplý den na ostrově Sodor. Tučný kontrolor nařídil všem mašinkám, aby se co nejrychleji dostavili do stanice Knepford. Když dojel Tomáš, ostatní mašinky už čekali. Od moře se k nám blíží tornádo, vážně řekl tučný kontrolor. Až do odvolání platí zákaz vycházení. Žádná mašinka nesmí opustit stanici. Co je to tornádo? Ptá se Rosie. To je hodně nebezpečný vítr, odpověděl Tomáš. Točí se a dokáže odnést auto, nebo třeba vytrhnout stromy i koleje, dodá Percy. Já se bojím, zavzlikala Rosie. Neboj, tady jsme v bezpečí, řekl Tomáš, když Tom pocítil, jak se vítr zdvihl. Už se to blíží, se strachem zašeptala Rosie. Mašinky se ještě více schovaly do stanice. Kde je Gordon? Zvolal Percy. Není tady. Nikdo nevěděl, kde Gordon je. To samé ráno se Gordon zbudil na severní stanici. Stanice je daleko nahoře a tak tam mašinky přespávají. Mějte se tady hezky, rozloučil se s paní Ladyhead a netušíc, že se blíží tornádo, vyjel na zpáteční cestu. Byl silný vítr a Gordonovi se jelo těžko. Zatím se tornádo prohnalo kolem dolní jižní stanice Knepford. Mašinky viděly veliký vzdušný vír, který se prohnal kolem a zamířil na sever. A je pryč, s úlevou řekl Tomáš a vykoukl ze stanice. Jsme v bezpečí, míří na sever. Na sever? S hrůzou opakovala Rosie. Vždyť právě tam je Gordon. Včera odjel na severní stanici, vzpomněla si Rosie. Tak proto tady včera nebyl, dovtípil se Tomáš. Pojedeme za ním, hrozí mu nebezpečí, navrhoval Percy. Ale tučný kontrolor nám zakázal opustit stanici, namítala Rosie. Co ale budeme dělat? Zatím Gordon jen stěží jel proti větru. Docházely mu síly. V lese náhle zastavil. To, co ho zastavilo, byl strach. Gordon uviděl, jak se k němu blíží tornádo. Rychle začal couvat, ale neměl šanci uniknout. Tornádo vytrhlo strom, který se svalil na Gordona. Ten zůstal uvězněn pod těžkým kmenem stromu. Když se tučný kontrolor dověděl o tom, že Gordon odjel na severní stanici, poslal na jeho záchranu odtahovací mašinku Break a opravářský vláček Hedge. Break a Hedge museli cestou opravit vytrhané koleje, odstranit popadané stromy a navalené kopy kamení na kolejích. Nakonec ale našli Gordona zavaleného stromem. Neboj, pomůžeme ti, řekl Hedge. Hedge úspěšně odvalil strom. Break musel Gordona odtáhnout, protože padnutý strom poškodil Gordonův komín. Potom všem Gordon dostal nový komín a byl vděčný svým zachráncům. Hedge a Break byli hrdinové, opravili zbývající poškozené koleje a ostatní vláčky mohly zase jezdit po ostrově.